20 mega. A lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Jo, je to tam. Pro někoho, pro nějakého velkého youtubera, je meta 20 milionů to, co udělá za jeden měsíc. Já se s tím babrám od roku 2009. Ale na to, co natáčím, v jak malým rybníčku natáčím, pro jakou věkovou skupinu natáčím, tak si myslím, že to je velmi dobrý. A kdo za to může? Můžete za to vy. Já vám děkuju, že mě sledujete, že videa sdílíte, lajkujete, komentujete. Všechno tohle to pomáhá k růstu kanálu. Já doufám, že to ještě chvíli poroste, než půjdu úplně do starého železa. A mám tady malýho krakena. Malý krakenrom. Bych nepil velký, tak si vypiju teďka tu miniaturu. Takže otvírám malýho krakena, naliju do velkého krakena a připijte si se mnou na krakení kanál. Dobrý. 46 600 a nějaký drobáky. Tolik odběratelů má můj kanál. A je tady tedy 20 milionů zhlédnutí. Plus, když do toho započtu firemní kanál, kde je nějakých 12 000 lidí a už skoro 3 miliony zhlédnutí, tak si myslím, že to je velmi dobrý. A uvidíme do budoucna, uvidíme, co dál. Já nemám teď úplně dobrý období. Vždycky prostě přijde nějaká jobovka, která mě jako utlumí. Ta jobovka přišla předevčírem, takže já teď s videama, kromě pracovních, který mám natočen, předtočen, tak asi nic moc dělat nebudu, ale já si myslím, že po neděli už to ze mě spadne a už budu fungovat zase normálně. Prostě život je život, jde se dál a máme fungovat dál. Představoval jsem si, že udělám nějaký bláznivý remix, nějaký bláznivý nějakou parody Bushcraftovou survivalo military, ale fakt jako ty od prosince je to taky poměrně náročný a já kde mám na to buňky vymýšlet a jak mi napsal jeden můj asi hejter, nebo co to je, že já nejsem z těch, který by mohl dělat vtipný videa, že nemám smysl pro humor, tak se na to vykašlu a nebudu dělat vtipný videa. Budu dělat tyhle ty zaprdlí komár, ty vole, v teplákách. Ještě ne, vole, ještě brzo. Chápeš to? Budu dělat prostě tyhle ty seriózní videa. Mám teď nějaký nožíky zajímavý, nějaký bouchačky zajímavý, nějaký světýlka zajímavý. Budu víc jezdit na střelnici, protože jsem se stál členem klubu. No a mám kamaráda, který tam mi bude asistovat, takže určitě natočíme nějaký třeba zajímavý videa ze střelnice. Každopádně děkuji za sledovanost, za přízeň. Děkuji těm, co mi podporují, třeba finančně. Jsou vlastně tři možnosti, jak mě můžete podporovat. Jedna z možností poslat peníze přímo na účet, to Bitcoin peněženky, anebo přes superdíky. A vlastně je tam ještě jedna možnost a to je v podobě členství. Já na to mám natočen takový videjko, kde to povídám, kde jsou i odkazy, to tam hodím teď. Ahoj, než budeme pokračovat, potřebuji ti říct něco důležitého. Moc děkuju za podporu, moc děkuju za to, že sleduješ tohleto video, protože tím, že sleduješ tohle video, tak posouváš samozřejmě ten kanál dál a dál a může ho sledovat víc a víc lidí. Každopádně to, že sleduješ tohle video, je jedna z možností podpory. Můžeš ty videa lajkovat, můžeš tady komentovat, můžeš je sdílet dál a tím budeš pomáhat růstu toho kanálu
a možnosti natáčet víc videí. Každopádně je tady ještě další možnost a to je super díky. Nahoře v liště najdeš jistě odkaz a nebo můžeš tenhle ten kanál a růst toho kanálu a fungování kanálu podpořit finančně a to přímo přes tenhle ten QR kód přímo na účet a nebo do Bitcoin peněženky. Všechny tyhle ty informace, to znamená všechny ty odkazy, najdeš i v informacích u kanálu. No a já ti moc děkuju za podporu a jdeme pokračovat dál. Takže pokud chcete, můžete mě podpořit i tímhle tím způsobem, ale jak říkám, peníze nejsou všechno. Důležitý je zdraví a dobrá nálada. A dobrou náladu šíří třeba to, že vidím, že komentujete, vidím, že lajkujete, to je takový ten motor. A vidím, že komentujete k věci srozumitelně, stručně, jasně a pozitivně. Tak, to je vše. Čekali jste lepší speciál za 20 milionů? Za poslední rok jsem udělal asi 2 miliony 200 tisíc. Takže kdybyste chtěli to podpořit, tak sledujte ty videa víc, ať je víc zhlédnutí a slibuju tady, nejsem pionýr, nejsem scout, slibuji na svou čest, že na 30 milionů, což by mohlo být za 5 let, 6, nebo 2, nebo za rok, podle toho, jak moc mě budete sledovat. Takže udělám nějaký speciální speciál se speciálním obsahem. Tak, to je vše. Já si do tohleto dopídu se projít po zahradě, než bude tma. Zavřu slepičky, nakrmím psy, nakrmím kočky a budu se stříhat tohleto video, aby ještě dneska vyběhlo. Děkuji, máte to u mě a někdy příště. Ahoj. Vidíte to? Tahle jsou kačiny, už se vůbec nebojí. Kačer a kačina, každý den sem lítají a přemýšlím nad tím, že jim udělám nějakou boudičku, aby tam mohli sedět na vajíčkách. Čau. Krakenerum, ne, není to moje interní značka.